Ahoj přátelé, zdravím všechny příznivce kanálu Nemusím nic a můžu cokoliv. Já jsem Kateřina. Dneska si budeme povídat o velice zajímavém tématu. Budou to vysoce citliví lidé. Já jsem na tohle téma narazila asi před dvěma měsíci a velice mě to zaujalo. Proč a jak vám následující informace můžou změnit život, to už se dozvíte za chviličku. Začínáme s Kateřinou. A jak to tady všechno funguje? Vysoce citliví lidé mají citlivější nervovou soustavu. Je to prokázáno i na skenech mozku, takže není to žádný výmysl. Jak tedy poznat, jestli vy nebo vaši blízcí jsou vysoce citliví? Například, když takoví lidé byli děti, rodiče a učitelé je vnímali jako citlivé a stydlivé děti. Vadí jim hlasité zvuky a prudké světlo. Mají větší potřebu odpočívat a spát než ostatní lidé, snadno se polekají, neholdují zrovna koncertům a festivalům. Po návštěvě například nákupního centra se cítí dost unavení, špatně snáší kofein a alkohol. Když jsou ve stresu anebo nezdravějí, velice rychle onemocní. Jejich emoce připomínají horskou dráhu. Jednu chvíli jsou v euforii a štěstí a druhou chvíli v depresi. Mají se svým vnitřním světem hodně práce. Vnímají jemné detaily ve svém okolí. Cítí emoce ostatních, jako by byly jejich. Jsou tedy vysoce empatičtí. Vyhýbají se násilným filmům a hororům. Jakoukoliv činnost provádí hůře, pokud vědí, že jsou pozorováni. Rychle se unaví, když je kolem nich mnoho podnětů. Nemají rádi změny a mají rádi svoji rutinu. Tohle je jenom takový výčet těch jaksi nejzákladnějších, je jich tam daleko víc a je potřeba si také uvědomit, že každý vysoce citlivý člověk je trošičku jiný a má to tedy, jako kdybych to tak řekla, hozené někam jinam. Pokud na vás většina z těchto tvrzení sedí, je vysoce pravděpodobné, že jste vysoce citlivý člověk. Vězte, že v tom nejste sami. Asi 15 až 20% světové populace je vysoce citlivá, 70% z toho jsou introverti, 30% extroverti, což by asi málo lidí čekalo, protože citlivost se přikládá více introvertům. Další zajímavostí je, že zastoupení mužů a žen je stejné, tedy 50/50%. Citliví muži tedy opravdu existují, jen svoji citlivost umí lépe schovat. Někdy je tento rys z dětství tak potlačený, že lidé ani neví, že jsou vysoce citliví a netuší, jaký potenciál v sobě skrývají. Je třeba si uvědomit, že společnost vysoce citlivé lidi potřebuje víc, než si sama myslí. Pro příklad nemusíme vůbec chodit daleko. V každé pohádce má král svého citlivého rádce, který mu pomáhá více přemýšlet a zvažovat důsledky jeho rozhodnutí pro svůj lid. A v jakých profesích můžeme vysoce citlivé lidi nejčastěji najít?
Jsou to vynálezci, vědci, umělci, vizionáři, malíři, sochaři, filozofové, spisovatelé, herci, psychologové, spirituální průvodci, lékaři, učitelé, zdravotníci. Spojuje je vnitřní intuice, šestý smysl a ve své práci musí vidět smysl. Pokud se vám výčet těchto charakteristických rysů vysoce citlivých lidí líbil, budu ráda, když ho budete sdílet se svými přáteli nebo členy rodiny. Dá se to brát jako takový malý test hypersensitivity. Sdílejte, lajkujte, sledujte mě i na Facebooku. Všichni lidé by měli vidět, že něco takového existuje, aby právě pochopili určité reakce, které jsou pro hypersenzitivce typické a které oni jaksi nedokážou pochopit. Takže určitě to není naposled a uvidíme se zase příště na stejné téma, ale trošku jinak. Ahoj.